Zdravím vás u dnešního podvečerního videa. To video se bude týkat jednoho typu dronu, který zapůjčila společnost Flylucive SRO ze Slovenska, která se specializuje, tak jak už víte, z dřívějších příspěvků na repasování dronů, především značek DJI, ale jsou schopni vám samozřejmě opravit po dohodě i jinou značku dronu a ten dron repasovaný od nich samozřejmě vyjde za zajímavou cenu, získáváte tam vždycky roční záruku a k tomu i softwarovou úpravu toho dronu. S tím, že samozřejmě už se nabízí to nejen jako bonus k tomu, že si ten repasovaný dron u nich pořídíte, ale můžete si tam i svůj zaslat a za finanční obnos si nechat samozřejmě ten dron taky upravit. Upozorňuji předem, že úprava jako firmwareová nebo softwarová toho dronu není nic proti ničemu. Ano, ale potom, když do rukou dostanete ten upravený dron, tak už je na vás, abyste létali v souladu s předpisy dané země. V našem případě Česká republika, anebo celá Evropská unie. Ale můžete s ním samozřejmě letět kdekoliv jinde, protože ten dron je v podstatě otevřený. Pojďme se podívat na konkrétní typ, který teďka je v nabídce. Je to DJI Air 3. Toto je teda verze s DJI RC N2 ovladačem, ale potom samozřejmě se může jednat i o verzi s tím displejem. Tohle je samozřejmě repasovaný dron, který mě byl poslán na ukázku a na konci tohohle videa vám potom ukážu, že jsem byl schopný nastartovat v modré zóně na staré vojenské základně Rebešovice tady u Brna. Já už jsem tam ukazoval minulý rok DJI Mini 3 Pro, který už je taky už delší dobu v nabídce a jenom upozorňuji z hlediska nových předpisů, tedy legislativy 2024, kterou ještě budu zpracovávat a pak půjdou veřejně informace ven, a to i v textové formě na můj portál masters.cz, tak co se týče toho testu, tak ta základna je v podstatě označena modrou no-fly zónou. Všichni víme, že pokud je tam zóna červená, což jsou jaderné elektrárny, dráhy, letiště a podobně, tak tam nesmíte, tam nenastartujete. A pokud budete mít tuhle tu úpravu, tady třeba u R3, že no-fly zóny budou deaktivní, tak vám to umožní zcela legálně v té modré zóně, pokud samozřejmě se nebude nacházet v CTR, tak jako můj případ, tak můžete v podstatě se vyhnout té komplikaci, jít na DJI FlySafe a tam žádat, aby vám povolili ten start motoru. Takže tahle ta R3, vlastně já už jsem ji testoval, já ji tady nemám na to, abych znova ji prověřoval. Možná, že v rámci firmwareu tam byly nějaké pokroky, ale každopádně už, když jsem ho testoval já, tak R3 byla naprosto bez problémů, fungovala úplně bez problémů. Tahle ta repasovaná R3 má tedy vypnuté no-fly zóny, má deaktivovaný výškový limit 500 metrů. A může tam být i dán mod FCC, který tady je. Ale pozor, co se týče toho výškového limitu. Ano, DJI tady u té kategorie C1 furt nechává 500 metrů. Zamčelo se 120 metrů u C0, konkrétně Mini 4 Pro. Tam víme, že si taky můžete požádat, že vám tam umožní let do 500 metrů, ale pak už to vypadává z C0, nemůžete přelítávat nezúčastnění osoby, ale to se zase dostáváme k tomu, co budu teprve zpracovávat. A tady ta R3 těch 500 metrů a plus má, paráda. Domnívám se, že i tady je možné to naprosto legálně využít v současných předpisech, protože pokud se budete třeba nacházet někde v údolí hlubokým, bude tam strmý kopec, který bude mít výšku třeba 520 metrů a vy budete potřebovat se kouknout za ten kopec a budete-li ten kopec s tím dronem takto kopírovat a budete-li nízko nad terénem, tedy 120 metrů nad tím terénem, což dodržíte, a budete-li toho drona na tu vzdálenost 520 třeba metrů stále vidět, což při této velikosti drona
za dobrých podmínek není nemožné, tak vlastně využijete toho, že vás těch pár metrů, co vám to DJI neumožní, je prostě využijete, jestli mě rozumíte. Ano. To vás neopravňuje vystartovat a takhle kolmo letět 500 metrů nahoru. Ne, to musíte stále držet 120 metrů. Ano. Takže proto můžete i ten dron takto zakoupit. Pokud ho zakoupíte, máte to v ceně toho dronu. Pokud ne, budete to platit samozřejmě solo, s tím, že tam ten dron pošlete. To znamená, když teďka zapnu dron a kouknu vlastně i do aplikace DJI Fly, tak bych měl vidět v podstatě FCC režim, který by tady měl být aktivní. Tak, tady vidíte, že se blížím k modré zóně DJI a zároveň zahajuji nahrávání na externí kameru. Tak, aby jsme viděli, jak pak budu startovat motory. Takže dneska to máme bez externího mikrofonu, takže doufám, že tady nebude moc foukat. A tady už vidíte, že jdu s Airem 3 od Flylucive, což je repasovaný dron. A pozor, už nám to detekovalo zónu modrou. Vidíte, že mám zapnutou GPSku svoji a teď jsem do té zóny vstoupil s dronem i s mým telefonem, takže už teďka tady se nacházím v modré zóně, kde by nemělo jít startovat motory. Takže tady máme připraveného Aira 3 a vyzkoušíme start motorů. Vidíte, že jsem normálně motory nastartoval. Ta aplikace mě píše, ano, mám nebo nacházím se v té restrict zóně, ale v té zóně Air po úpravě v Flylucive normálně startuje. Nevzlítnu tady z toho důvodu, jak jsem říkal v tom videu předešlém, že jsem v CTR Brno Tuřany a tady, kdybych chtěl zlétnout, tak bych potřeboval jednak identifikátor, což ten dron samozřejmě má v sobě, protože už má taky certifikaci C1, ale potřeboval bych k tomu OKL povolení od Úřadu pro civilní letectví, což je jedna z novinek pro rok 2024. Takže startem motoru jsme ukázali, že ta úprava prostě funguje a to je pro tentokrát všechno. Ještě jednou děkuju společnosti Flylucive za zapůjčení toho dronu, že ho jsem poslala, abych vám mohl tu v podstatě možnost úpravy demonstrovat osobně. Tak jo, mějte se pěkně a uvidíme se u nějakého dalšího videa.